V tomto okamžiku byl sedmý hlavní dostih dnešního programu cena společnosti z novin Znojmorovy na druhé kategorie handicap na 2235 metrů odstartován. Po startu se v celku razantně ujímá vedení SIP, reprezentant stáje Dark Horse Syndikát v sedle žokej Jan Werner. Na druhé pozici začíná dostih Secret Flord, za ním pak je to na třetí pozici Alfeus, na čtvrté ve středu pole Malk s Fabrianem a za nimi pokračují Čáry Rejka a na konci pole dvojice Nicole Megan, sásková favoritka dostihu a také Best Box. Koně vybíhají na protilehlou rovinu, do cíle zbývá 1800 metrů, teď již méně. A tempo dostihu diktuje SIP na druhé pozici, za ním Secret Flord, reprezentant stáje Rabit Trhový Štěpánov, sedle žokej Michal Mach, na třetí pozici vede Jan Rája Alfea, zástupce stáje Joli. Na čtvrté a páté pozici jsou potom Fabrian s Kateřinou Hlubučkovou a Malx Ingrid Janáčkovou, zbylou trojici s nepatrným odstupem tvoří Čáry Rejka s Martinou Havelkovou, Nicole Megan s Baržanem Murzabájevem a také Best Box a jezdec Michal Hrůda. Aktéři míří ve svižném tempu k polovině dostihu, to znamená 1100 metrů před cílem. Stále je to na čele dostihu SIP, na druhé a třetí pozici Alfeus a Secret Flord, tedy tříletí účastníci, aktéři letošního Mercedes-Benz českého derby, v němž se neumístili na čtvrté a páté pozici Fabrian s Malkem, za nimi pak Čáry Rejka, Nicole Megan a pole uzavírající Best Box. Koně už v lahovickém oblouku, do cíle bude zbývat 800 metrů, za vedoucím SIPem s Janem Wernerem v sedle stále Alfeus s Janem Rájou a Secret Flord s Michalem Machem, čtvrtý je tam ve druhé stopě Fabrian s Kateřinou Hlubučkovou, na bariéře pátý Malk, k ním se přidává Čáry Rejka a také Nicole Megan, pole uzavírá Best Box. Osmička aktérů hlavního dostihu jde do cílové roviny, od startu ve vedení SIP na druhé pozici Secret Flord, třetí u bariéry akceleruje Malk, dále pak středem dráhy Fabrian, za ním Čáry Rejka, Nicole Megan, Alfeus odpadl, poslední je stále Best Box, teď se ale dostává dopředu Fabrian s Čáry Rejkou, posledních 300 metrů do cíle, Fabrian ve vedení Čáry Rejka na druhém místě, Sepp už jen ve svém tempu, z něžku se snaží Nicole Megan a také i Secret Flord, ale Čáry Rejka a Fabrian bojují o vítězství, nakonec se Čáry Rejka dostává na vedoucí pozici a tento dostih vyhraje Čáry Rejka ve finiši první, na druhém místě Fabrian, třetí Nicole Megan, čtvrtý Secret Flord a pátý Sepp. Viděli jsme dnešní hlavní sedmý dostih, cenu společnosti z novým Znojmo, zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězila klisna číslo 1 Čáry Rejka ze stáje Verba Rokytnice Slavičín s žokejkou Martinou Havelkovou. Prosím pozor, klisna číslo 1 Čáry Rejka vybrána k antidopingové kontrole. Ještě jednou opakuji, klisna číslo 1 Čáry Rejka vybrána k antidopingové kontrole.